Lepa, super, vai kámošky. Všechno, já nevím, co to... Zatíčko, stávej, musím jít do práce. No jo, tati, ahoj. Ahoj. Tak, tady musím zase do školy. Jo. Tak teď tam snídaní. Jo, bylo to docela dobrý. Teď oblíct a asi půjdu do školy. Tak můžu jít. Ta učitelka si fakt dělá srandu. Dáme pětku za jednu chybu, to je teda fakt strašný. Proč já nemám žádný kamarády? Jdu na počítač. Třeba se najít nějakého kamaráda. Kamaráda nebo kamarádku. Tak foj. Nová holka ve městě. Plaveček. Není. Fotka je. Tak jo, možná, že by šla. Ahoj. Ty jsi plaváček? Jo, jsem. Já jsem Niky. Nechtěla bys se mnou dneska večer sejít? Tak klidně. Kde tak dlouho je? Torime, interiore et artorime, lancire, lancire, tansire, tansire ho, tudu, tudu. Ahoj, já jsem Zlomáček. Já jsem Niky. No, tak budeme mít kamarádky. No tak jo, ty nejlepší. Konečně mám nějakou kamarádku. A já taky. Tak co budeme dělat? Práci! Já doufám, že se vám video líbilo a užijte si zbytek prázdnin. Ahoj, zdraví, Lepesepája Měkutová, Můnísek, Medísek, Lepes. Jo, a tady jsem natáčela.